Hej ho lidi, vítám vás v další misi a partu mého let's playe na hru Sniper Elite 3. Sniper Elite 3. Skončili jsme obléhání Tobruku, žádného Čecha jsme nepotkali, ale teď jdeme na další misi, která bohužel nevím jaká je, protože jak nám nejspíš pokračovat, tak se zapne, tak proto jsem to minulém partu ukončil tady. Takže pokračujem. We lost to Brook. But my work had drawn the attention of British naval intelligence. They've been following one of Hitler's protégés sent to Africa, a ruthless advocate of nerve agents in the last war, General Franz Wallen. Their informant, close to Wallen, has gone dark, so they want me to investigate. My first port of call is the Gaborone Oasis, an Axis transport hub. Scout teams and commanders pass through here. Along with intel. I have the cover of darkness on my side. There's a few officers in the area, so that's where I'll start my search. I can see plenty of elevation around the lake, perfect to set up my rifle. If Valen's been here, there'll be a trail, and I'll find it. Tak. Další mise s názvem Gaborone. Takže Gaborone. Změníme výstroj. Ze stena. Podíváme se, jestli MP je lepší. O, ve všem je lepší MPčko. Velort. Máme Luger. Nebo si můžeme ty DLCčko. Ne, DLCčko je nebrn. Taky nic. Když se to otevře, to ani není napsané za jaký level. To je asi za mise. Upravit zaměřovací kříž třeba. To je za co? Nenapíše prostě, asi za levely zase. Ale něco, nějaké křesadlo jsme si odemkli v minulé misi. Takže bylo asi taky na hovno, na nic. Ale tady máme něco nového, dynamit. Wow, můžeme palit na dálku. Obvaz, obvaz. Aha, zase my jsme neměli sníženo. Našlapná mina. Máme si dynamit místo obvazu, ne, místo granátu, ne, dynamit, tak. No, protože, kde pak vemu obvaz, že? Ještě si můžu jeden, já stejně granáty nepoužiju. Necháme to tak, jak to je, jenom dynamit navíc, protože ho chci mít. A pak ho někde vyzkoušet, jestli bude potřeba. Protože mám jenom jeden. Dobře, jdeme zahájit. Další mise v noci, což je škoda docela, protože když je noc a bude už na mě svítit slunko, tak nic neuvidím. Dobře, zatím v tichosti. Generátor, mám nahoře udělaný hluk, takže asi můžu střílet přes ten hluk. Takže, B. Tak, myš jedna označit. Naznačit a vidím přes stěny, super. Skvěle, máme tu ještě, tam něco. Ale nikdo tam, ne, je tam. To všechno? Dobře, jdeme zastřelit toho. O, máme hluk, můžeme střílet. I když je to trochu divné, protože i když tam je hluk, tak by měli vědět, odkud střílím, ne? Tak tam je. No ještě ne. Ještě musím počkat na ten hluk, jinak se odhalím. No, startuj. Bych mohl mu někomu ustřelit kulky.
to nemohl přežít. Dobře. Tak. Ne, ne, není hluk, není hluk, není hluk. Jeď hluku. No. Tak. Tak. Rentgen. Tak, zbývá nám poslední. Už nikdo nikde? Dobré. Jdeme po tom posledním typkovi, který nám zbývá. První střela, pad, třetí střela. Než se příliš vraždá. Dobré, ale já už tu nikoho nevidím. Nebo jsem slepý, možná nevím. Beru si Verlorda. Každý poslouchá tuhle hitovku. Soundtrack. Tak, prohledejte. Generálu Kochu. Generál majore Kochu. Na váš příkaz jsme přiložili mapu pozic důstojníků působícího Gaberounu. Snad ji s generálem Valénem využijete, kapitán Salvatore. Nevím, jestli to mám číst, protože mé zručnosti ve čtení jsou mizivé. Nebo spíš moc nečtu. Dobře, jdeme dál. Takže musíme se dostat, zabít ještě 3 lidi nebo 2. Zaslechnutý zvuk, je tu ještě někdo. Pojď. Zaslechl jsi, bohužel. Jsi byl zabit mnou. Tam nejde? Tady jde. Nejde. Nemůžu si ulehčit práci. Tady v tomhle táboře bude někdo, typuju. Ikona oka reprezentuje vaši viditelnost. Jste-li ve stínu, nepřátelé vás budou hledat déle. Dobře, nemám žádnou ikonu zvuku, takže když vystřelím ze sniperky, probudím celý tábor. Což je blbý, takže to musím zabíjet touhle tichou pistolí. No pr... No, teď jsem si vybil 10 nábojů. Že mě budou hledat déle. Někteří mě vůbec nebudou hledat. Stejně jsou 2, tak proč je nevystřílet? Si říkám... Ty mě nevidí. Odstřelovacího hnízda mám zabít. Tam je. A kde je odstřelovací hnízdo? Tam je, tam se musím dostat. Nalezená mrtvola, s ním ale už nic neudělám. Je obejdu krásně, nemusím ani střílet. Aha. A zas pak, když spustí poplach, tak to bude asi na mě. Ano, vlastně. Musím tu nastražit miny, protože kdyby na mě šli, proto tu ty miny byly, že? Tak. Tak, kdyby tu kdokoliv šel, tak má takzvaně po srandě. Tak, je tu jeden. Žádný problém pro mě. Kopnutím. Ne, nepadej. Kopnutím do malých generátorů, je tu nějaký malý generátor. O, tady.
Tak, teď jsme si z toho udělali ten generátor, který potřebujeme. Odstřelovačské hnízdo, to je trochu jiné než to předtím. Ne, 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 ještě není ten generátor pokažený. Tak, krásně. Zničíme jeho ochranku. Tak, teď samotného generála. Pokaz se generátore. No, to se mi nepovedlo, ale ani si to nevšiml, takže mám... mám uděláno dobře. Našlápnu to. Zkusím mu ho do srdce střelit. Mu do plic, taky nemůže přežít, ne? No, to už nemůže přežít, když to je zpomalená kulka. A to jsi nepřežil, kabo? Střela do plic. Dobře, ještě tu je někdo? Máme si biookularus. Tady nikdo. Tam je něco. Počkej, B. To ještě zabít. Počkej, tak si ho aspoň označím. Ještě někdo? Tam je možná někdo. Dobře, dva. Bez zpomalení, proč zpomalovat? Tak počkej, ještě tam jsou dva. Že zabiju toho prvně, toho vzadu. Dobrý, a tady ještě. Tak, stůj, stůj. Dobře, a poslední nám zbývá a pak můžeme jít bezpečně dolů. Tak. Zakrý mi zvuk. Máte tak zjednodušené, jak zakrývání zvuku je. O, zpomalené. Já bych chtěl, aby mu to proletělo jedním uchem k druhému uchu, ale to se asi nestane. Dobře, jdeme dolů. Ty miny tam byly zbytečné, jsem kladl. Tak, už by to nikdo neměl mít. Byt, teda. Tak. Bezpečně si to můžu projít, pokud teda někdo nepřežil. Tam přežili dva. Ale to nevadí. To nevadí. Ty obejdu. Díky bohu, že ten Valenův lokaj prudí na jiných základnách. Pokaždé, když ho vidím, přijdeme o dalšího muže ve jménu nějakých blbých rozkazů z Berlína. Tak. Ještě jsem získal informace. Tak, teď je obejdu. Do Velorda jsem dostal náboje. Plný stav je 16 nábojů. To nechcete, abych moc zabíjel pistoli tvůrci. Dobré. Teď ještě zabít toho druhého. Ten je tady hned za sloupem, vidím na mapě. Tak, až teď jsi mrtvej. Co už ti to tak tipné nepřijde? To ne, není dostřel. Tak. Kombinace těchto dvou zbraní sniperky a Overlorda je smrtící stilt.
Žitekeřu, ano, ale... Proč tam mám šipku? To je sever a jich asi. Tak, 100 metrů. Můžeš... Jde tu nějak přelest? Jo. Tak. To je krásná open world hry. Můžete si vybrat... No, ne open world, ale tahle hra není tak lineární třeba jak dvojka. To si můžu fakt jít, kde uznám za vhodné. Umím plavat? Neumím plavat. V jakých hrách už neumíte plavat, skoro ve všech. No, třeba kdysi to šlo, Quake, dvojka, jednička, určitě. Tak, toho druhého tu nechám být. Šedesát metrů už je ode mě. Tam je. Snad je sám. Není sám. Jsou tři. Bože. Tak počkej, prvně zabiju toho. Tak. Už mám malo náboj do Velorda. Teď to musím nějak... Prakticky. Kamo, tak to zvládnout? Docela dobrý. Jeden si mě všiml. Mre, už si mě nikdo nevšiml. Já nevím, kdo si mě všiml, já tu nikoho na mapě nevidím. Mre. Ono to za chvilku vyprší, tak. Čistý vzduch. Dobré, tak to jsem zvládl s pistolí oblíbenou. Velord, už máme víc nabojů. Tak, přečteme si zase. Generál major, kterého poslal generál Valéen, dělá obchůzku a ohání se papíry k dalšímu idiotskému německému projektu. To jsem přečetl docela v klidu. Dobře, zabijte ještě jednoho, aha. Jsem vydukoval, že mám 2 ze 3, když jsem zabil 3 už. Tak počkat. Aha, tam je světlo, tam by mě odhalili. To můžu v klidu obejít. Dobré. Já jsem prostě headshotter z pistoli, to není co k tomu říct prostě. O, už našel mrtvolu. Našla ptamina odemčeno. Mě nenajde, já už budu za rohem. Jak to najde tu mrtvolu? Zničte vozový park. A jak ho mám zničit? Střeli do motoru. Já mám jednu nálož, kamarádi. To tu nezničím, tu jsou všude. Nepřátelem, to za prvé. A žádné nálože, bych jich potřeboval takových 5. Nebo bych do každého auta mohl střelit, to je taky možnost. Ale já nevím, jestli musím střelit přímo tam. Tak jo, já to tu zkusím vystřelit. Oni neví, kde jsem. Ale teď už jo. Přes lopatku, kamo. Splníme si vedlejší quest, ale až je vystřílím. Oh.
dobré. OK. To je všechno? Ne, ještě jeden. Dobře, tak trochu nadsadit. Dobré, to bylo rychlejší. Dobré, sejdeme dolů. Ne, ještě jeden, poslední. Jak vidíte, tak když to nejedete stealth, tak se to taky dá projet. Jsem vystřelil teď polovinu celé základby. To jsem udělal, abyste viděli a abych zničil ty traky, protože já nemám dost na loži. Co? Už to jen vybouchlo. Tak. Tak, už tu nikdo není. Dobře. Ještě jo, ještě tu jsou. Tam je. Ten je hodně daleko, ale. Už tu nikdo není. Počkej, ještě jednou do toho střelím. Já zničil jsem to. Dobře, ještě mi zbývá tam. Prý jsou tu i ty zpomalené záběry s motorem, tak to chci vidět. A ne, to jsou možná naskriptované. Dobře, ještě mi zbývají tři. To už si sejdu dolů. Stejně, každý je mrtvý. Ve Sniper Elite dvojce vlastně nešlo to jet stealth. No tady v klidu si to můžete celé projet stealth. Ale já to teď ještě jednou říkám, nejedu to stealth. Jo, už jsem zničil všech pět, dobré. Nejedu to teď stealth, protože jsem chtěl... Nevím kde. Protože jsem chtěl zničit tyhle vozidla a kdybych do nich střelil, tak se odhalím. Takže jsem radši prvně všechny vystřelil a pak... Myslím si, že pro mě to bylo ideálnější. Počkej, ještě tu je radiová věž, tu asi taky vypnu. Ne, to je generátor zvuku. Dobré, ještě tu náboje možná. Nás šlapná mína. Dobře, jo, lékarničku můžu využít. Počkej, to je jaká? To je ta velká, takže si využiju velkou a pak si vemu zase velkou. Super. No a vem ji. Aha, tak to byla ta malá, dobře. Ne, dobře, vzal jsem ji. Tak, už je čistý vzduch a já můžu zabít, prohledat. Já jsem ho zabil? Zajímavé. Obsazení Tobruku dopadlo dobře, ale na takovou bitvu a takovou odvahu nepřátelé se nedalo připravit. Viděl jsem hlouček nebohých jihoafričanů bránících se bajonety, indiány obsazující až do konce kulometná hnízda a australany, které by si člověk klidně spletl s démony. Dokonce i když prorazili tanky, pěchota stále bojovala. Nakonec byli přemoženi, ale vzpomínka na jejich vzdor přetrvá. Dobře. Ještě si přečtu asi jednu teď. No nevím. Hodnocení rizik na polopásovém vozidle našeho generálmajora přineslo cenné informace. Největší nebezpečí představují nášlapné miny, improvizované výbušniny a střelba do zranitelných míst, jež může způsobit vzplanutí. Dokud bude cesta omezovat na známé, dokud se bude cesta omezovat na známé bezpečné trasy, miny a výbušniny by neměly představovat problémy. Po zhodnocení jsme posílili hořlavé oblasti obrněnými mřížkami. Ty by měly z větší části škodám způsobeným střelbou zabránit.
Nepatrné riziko však přetrvává, pokud by se náhodou objevil odstřelovač, což jsem já. A někdo přijel. Zabijte a prohlídejte posledního důstojníka, který je 300 metrů jinde. Což je perfektní, jít 300 metrů úplně jinde. Půjdu bokem, tu by mě neměli odhalit. Už nemám žádný vedlejší úkol, kde bych měl rozstřelit něco, takže teď pojedu zas potichu. Protože já jsem si chtěl v téhle misi taky se sniperkou zastřílet, mě pochopte prostě. Jsem celou dobu jel s pistolkou. Možná na závěrečném hodnocení to bude mít vliv. O. Počkej. Velord. Dobré. Rozptýlení hlídek nebo časovému odpalení výbušnin. Přesadlo, jo? Už se ke mně blíží světlo. A to nejsem upír. A někdo tu je. Je tu pasivní systém krytí, jak vidíte, není aktivní, nebo pasivní, prostě, že nemůžete zmačknout tlačítko. Dobré. Zatím dobré, zatím. Už teď málo vidím. Dobré. A jsem tu. Vykopávky. Co tu ti Němci hledají? Počkej, prohledáme mrtvolu, když už jsme tady. Vše? Ještě jeden tam je. Čekaj, ještě ho zabiju. O, to jsem měl štěstí, že jsem ho nestřelil, protože to by mi nevyšlo. To je přebíjecí pistol prostě, chápete? Ah, dobré. Ještě mě někdo viděl? Tam je. Ještě toho zabiju. Je po něm krása. Tak, jdeme prohledat generála. Je tu zase nějaký? Počteme si. Majore Alessandrov, oáze Gaberone, je potřeba vaše přítomnost, abychom vyhodnotili převelení vašich vojsk. Generál Valéen oceňuje vaši pomoc v této záležitosti. Generál major Koch. A co teď? Počkej, on jede ke mně, že? Tak tu nastražím něco. Tak počkej. Počkej. Co tu máme v dynamit? To jsem chtěl využít. Účinné zařízení proti vozidlům, která disponuje malým aktivačním kruhem. Dobře, tak to použiju. A kdyby náhodou to nevyšlo, tak použiju dynamit. Dobře, hodil jsem ho. Tak, teď si dáme. Tak. Už jede? Tak. Co mi říkne ty na tu teď? Počkej, kde je ta nálož? Kdyby náhodou. Tady je. Ne. Já ji nevidím! Kde jsem tu nálož hodil?
Vybouchni. Vyšlo to. Jak se to provrtává. Úkol splněn. Nepozorovaně se ztraťte. Dobře, povedlo se mi to. Ještě zlikviduji zpětky. Já jsem myslel, že se to nepovede. Já jsem myslel, že ještě mám použít... Že mám ještě použít tu nálož, co jsem tam dal. Sakra, nechci, aby tam vylez. No dobře, tak to se mi asi nepovede. Jo, jo, jo. Do koulí skoro. Tam je. Ještě jeden. Hajzle. Dobré, vyšlo to. Ty jsi mi tu chyběl. A je volno. Už mě nikdo nevidí. Je kde ta nálož? Mě to zajímá. Tady, ježiš, to ani nejde vidět. To bylo za tím dřevem, abych to nenašel. No, dobré, jdeme. Nepozorovaně se ztratit. Asi ukázka. I pick through the wreckage to search the corpse. My reward? Two words. Project Zoika. Tak super, projekt Zoika. Nebo co to říká? Což bude asi tématem příští mise, bych řekl. Nejspíš třetí level. Dejme tomu, druhá mise dokončena. Ne, třetí level. Odstřelovačské hnízdo, konce 100 expu. Reflektor byl vyřazen, jo, ten reflektor, ježiš, já jsem ho obešel, no to je jedno. Celková drahá střel. Přes kilometr. Zabití 54. No, myslím si, že kvalitně jsem projel tu misi Gaberon, takže to by bylo pro tento part všechno a tuto misi všechno. A příště v další misi, která nevím, jaká bude. Čau!